Ahoj, všechny vás zdravím. Jsem hrozně ráda, že jste přišli na tenhle online festival. Trochu mě mrzí, že nejsem s váma ve Zlíně, ale jsem ráda, že jsem s váma aspoň takhle ve virtuálním prostoru. A budu vám vyprávět takovou prostě povídání o tom, co jsem dělala v posledních letech. A tématem je highlining, protože já jsem highlinerka, což je takový chození po provaze, nebo spíš po slackline, po tenký pásce, vysoko mezi věžema. Tak jo, takže jdeme na to. Jak se to stalo, že jsem se stala highlinerkou? Tak není to úplně, že bych si to jako představovala jako malá, že budu provazochodkyně nebo tak, ale poprvé jsem to vyzkoušela v roce 2008 a po jednom celém dni, kdy jsem pořád zkoušela po té slackline chodit někde mezi stromama, tak jsem usoudila, že na to nemám talent a že prostě jako nemám vůbec v těle balanc a že prostě to vůbec nepůjde. A pak jsem začala znovu chodit v roce 2010 a to kvůli tomu, že jsem se zamilovala a zamilovala jsem se do tohohle z toho kluka. Jmenuje se Květ a on v té době nedělal vůbec nic jiného, než že chodil po slacklinách. A já ne, že bych ho chtěla ohromit tím, jak chodím já po slacklinách, ale řekla jsem si, že jestli mě ty slackliny vůbec nebudou bavit, tak nemá cenu ho balit. No, ale jak jistě tušíte, tak s takovouhle motivací by člověk prostě začal dělat úplně cokoliv. Takže já jsem začala chodit po slackline, tajně jsem to trénovala a pak jsem s ním začala chodit jako po highlinách, asi měsíc potom, co jsem se naučila chodit po slackline. A na těch highlinách, když jsem úplně poprvé na highlineu šla, tak jsem věděla, že ji nepřejdu, že jako na to ještě jsem neměla vůbec nachozeno, ale říkala jsem si, že bych ráda udělala aspoň jeden krok. A to se skutečně stalo. My nezačínáme jako, že bychom si stoupli na skálu a začali dělat krok, ale děláme to tak, že si sedneme nejdřív na tu lajnu, kousek se odšoupeme po zadku a potom se zvedneme a pak jako jdeme. No a tady tohle jsem udělala, že jsem sedla na tu lajnu, odšoupala jsem se úplně, jsem byla strašně vyděšená. Já jsem se bála už jako od 7 od rána a byla jsem tam někdy v poledne. No a pak jsem se zvedla. Úplně to bylo neskutečný, protože to vaše tělo je najednou prostě hrozně velký a ohromný a vlastně jste úplně celý v prostoru a jediný, co vás v tom prostoru drží, je 2,5 cm široká páska, která je pod vašima chodidlama a klepe se. Takže jsem zažila takovýhle jako moment, možná jsem udělala jeden krok a pak jsem rovnou spadla do odsetky. To je vlastně takový lano, který máme přivázaný k sedáku a který nás jistí k té lajně, takže jsem udělala takovýhle jako led. No ale ten jeden krok, tak ten ve mně úplně zůstal, že jsem si říkala, tak to bylo prostě neskutečný, já přesně tady tohle z toho chci teďkon dělat. No a pak následoval půl rok, kdy mi to teda jako moc nešlo. Vlastně na těch lajnách ze začátku jsem furt jenom padala, byla jsem hrozně omlácená, měla jsem všude modřiny, ale ten jeden krok, který jsem měla pořád v té hlavě, tak ten tam byl. A pak vlastně až na jaře 2011 jsem přešla svoji první slacklineu a teda s tím klukem jsem začala chodit, tak on potom pro mě napínal spoustu super line a začali jsme jezdit i mimo Českou republiku, třeba do Alp a v roce 2013 jsme se vydali do Ameriky, což je taková meka slacklineingu, konkrétně tahle lajna, ta se jmenuje Lost Arrow Spire. A je to lajna, která byla na světě napnutá jako první highlina vůbec a je to pořád ještě pěkně exponovaná lajna. No a já jsem kromě toho, že jsem chodila jako takhle ve skalách, tak jsem si hrozně oblíbila pouště a začala jsem chodit různě nad pouštěma a nebo se mi podařilo i to, že jsem se dostala jako na Island a tam jsme napli vůbec první lajny na Islandu, takže jsem měla možnost chodit i nad ledovcovou trhlinou a tak. No a teďkon se přesuneme do roku 2015, kdy jsem si způsobila takovej zajímavý zážitek, není slacklinovej, ale je ze skal a to je tady tenhle ten přeskok. Mám krásně zdokumentovaný to, jak jsem se rozsekala, takže ten obrázek vlevo, to jsem skutečně já. Je to
Je to můj přeskok mezi malým a velkým konšelem. Já jsem totiž chtěla vylíst na tu vyšší skálu, ale nejsem moc dobrá leskyně, takže když kluci říkali, že tam jako polezou, tak jsem říkala, jestli se k ním můžu přidat a oni říkali, jo, jen je tam uprostřed takovej přeskok. A to se v Čechách docela často dělá, že když chcete se dostat jako na nějakou skálu a nevede na ní úplně nejlehčí cesta, tak vylezete nejdřív na nějakou jinou skálu a pak tam přeskočíte. Tak to už jsem párkrát předtím dělala. A ty přeskoky jsou očíslovaný od jedničky do pětky a tohle je trojka. A vidíte, že to není zas až tak daleko. Je to úplně nádherný přeskok, protože pod ním je prostě 50 metrů díra. A když jsem tam stála, tak jsem si říkala, jako, že to fakt chci zažít. Problém toho skoku je, že nevede na vršek skály, ale vede do stěny. Protože když skáčete na vršek skály, tak klidně můžete skočit, kolik chcete a je celkem jistota, že tu skálu celou nepřeskočíte. Kdežto, když to vede do stěny, tak musíte skočit přesně tolik, aby to bylo tak akorát. Ani ne moc, ani ne málo. No a mně se podařilo to, že jsem skočila moc, takže jsem se tam prostě na té druhé straně rozmázla jak moucha a spadla jsem pak dolů, teda jako byla jsem jištěná, takže jsem spadla asi 8 metrů dolů a pak jsem to ještě jako vylezla a myslela jsem si, že to dolezu, ale vůbec už to nebylo dobrý, měla jsem nějaký poraněný koleno, tak tady máte obrázek těsně předtím, než jsem tam dopadla. No a tady to, že jsem si zranila takhle nohu, mi dalo prostor, abych začala přemýšlet o tom, jestli se mi ještě ty slackliny chtějí dělat tolik, protože já jsem vlastně si z toho udělala i svoji práci a najednou a jako opustila jsem architekturu, začala jsem dělat slackliny, začala jsem se tím živit a najednou jsem měla jako prostor přemýšlet o tom, jak moc to chci dělat a jakým způsobem. A postupně jsem začala přicházet na to, že jako to, co mě na lajnách hrozně baví, je to chození. A to, co mě trošku štve, jsou moje jako vlastní ambice a očekávání, že prostě, když zkoušíte přejít nějakou lajnu, tak ji musíte přejít od začátku do konce, bez pádu a bez odpočinku. No a když si prostě napnete nějakou lajnu a nejde vám to přejít takhle bez pádu a bez odpočinku, tak dáváte pokus za pokusem a furt na tom padáte a furt si člověk připadá jako, že není dost dobrý a vlastně odjíždí třeba s nějakým špatným pocitem. Tak jsem si říkala, že to už úplně nechci takhle jako zažívat. No, ale zároveň těch pár měsíců, co jsem byla jako na operaci a pak jsem potřebovala se trošku jako dát dokupy, tak mi ukázalo, že opravdu ty slackliny ještě chci dělat, že úplně ve mně jako hrozně moc prostě lásky pro tenhle ten sport a že mám před sebou ještě jako spoustu projektů, který chci udělat. A tady tohle to jsou dva obrázky z Maroka, kam jsem jela v únoru 2016 vlastně začít zase znovu chodit po lajnách. A ten obrázek nad tou pouští, to bylo skvělý, protože ono se změnil trošku jako způsob, jakým se chodí po slacklinách. Dřív se chodilo hodně po napnutých slacklinách a dneska se chodí spíš po povolených slacklinách, nebo hlavně v těch výškách. Má to smysl třeba jako od 60 až 100 metrů jako dál. A kdybych to řekla na nějakým konkrétním průvěsu, tak dřív se na 100 metrovou lajnu dal průvěs, jakože uprostřed, okolik byl prověšený ten slackliner, bylo asi o 2 metry, že byl prověšený. A dneska by se dal průvěs třeba 8 až 10 metrů. A ten důvod, proč je to jednodušší, je v tom, že 100 metrová lajna, když je hodně napnutá, tak vlastně vy jakoukoliv jako vibraci, kterou do té lajny dáte, jakýkoliv pohyb, tak ten pohyb se šíří po té lajně až ke kotvení, tam se jako kdyby odrazí a zase jde zpátky. No a když je to na 100 metrech, tak to na každou stranu jde jinak dlouho a jinak dlouho se to jako zase skládá dohromady. No a vy musíte tím pádem po té lajně jít jako docela dost napnutý, protože nevíte nikdy, jak moc ta lajna s váma bude cukat. Kdežto, když tu lajnu povolíte a dáte jí právě ten průvěz třeba 8 nebo 10 metrů, tak vlastně jakýkoliv pohyb, který tam uděláte, tak ten pohyb ani nedojde do konce té lajny. On jako kdyby se trošku ztratí v tom, jako v té lajně, že prostě vy, když tam se nějak jako zakejvete a chvilku počkáte, tak ono se to zase uklidní.
Ale je to takový trošku jinačí styl chození, protože dokud máte lajnu napnutou, tak vlastně to, o co se snažíte, je být napnutý jako v těle, ale zároveň trošku povolený a nechat jako ty vibrace té lajny projít svým tělem a vyvážit je rukama. Ale když máte potom lajnu povolenou, tak musíte tady tenhle ten zvyk jako si znovu zpátky zvědomět, přerušit ho a udělat to, že jste celý od hlavy až k nohám relativně napnutý. A jediné, co děláte, je, že jako kdyby rukama se snažíte dopádlovat svůj hrudník nad tu lajnu, protože ta lajna má mnohem větší výkyvy. No a chvilku to trvá, než si právě zvyknete na ten nový napínací způsob. A já jsem si na to zvykala právě v Maroku a našli jsme si tam jako v poušti takovou dunu, která měla asi jako 50 metrů na dílku a já jsem tam právě mohla mít tu lajnu hodně prověšenou a byl tam se mnou Tom Lustig, což je můj kamarád, který mi tam úplně krásně, precizně radil, jak se to mám jako naučit a já jsem tam padala do toho měkkýho písku, takže jsem se to tam vlastně super naučila. No a pak jsem ten samý rok odjela do Norska, což byl pro mě takový trošku nešťastný výlet, protože já jsem si ještě předtím utrhla vaz v koleni, ale nevěděla jsem to. Stalo se mi to při tréninku právě v parku a já, jak jsem měla to koleno trošku načnutý nebo spíš ještě nedohojený, tak když máte 100-metrovou lajnu v parku, tak ji máte právě přibližně v těch 2 metrech, možná něco přes 2 metry, abyste uprostřed nebyli úplně u země a pak zase jako na konci máte něco kolem těch 2 metrů a já jsem spadla na začátku té lajny, což se mi stalo za ty roky, co to dělám, se mi to stalo jako milionkrát předtím. Ale jak jsem se o tu nohu bála, tak jsem padala trošku blbě a přesně jsem dopadla na ní a přesně jako se tam něco stalo, ale protože jsem věděla, jak jako to funguje u doktorů, že prostě oni vám hned neudělají magnetickou rezonanci, tak jsem si říkala, no co, stejně by mi ortoped řekl, ať si vezmu berle a zkusím to rozchodit, tak jsem si vzala berle a zkusila jsem to rozchodit a za 3 týdny jsem byla v pohodě a odjela jsem do Norska a tam po první vynášce baťohu mi prostě to koleno jako se vykloubilo, jak tam nebyl ten vaz a ono teda jako vyskočilo a hned zase zpátky naskočilo, ale když se vám tohle stane, tak pak to koleno máte hrozně oteklý, takže jsem tam většinu času strávila ve stanu a s obloženým kolenem mokrým hadrem. A tak to, co vidíte uprostřed, je piknik pro obveselení zraněných. To mi tam kluci udělali, to bylo moc fajn. No a když jsem se vrátila, tak jsem věděla, že jako to koleno potřebuje nějaký další zásah. A ještě o to víc mě to utvrdilo v tom, že prostě fakt chci zkusit dělat slackliny. Jako jestli proto ještě dostanu tu příležitost, jestli prostě se ty moje nohy nějak uzdraví tak, abych toho byla schopná, tak chci prostě zažít jako toho na těch slacklinách co nejvíc. Bez ohledu na to, co přejdu nebo nepřejdu, prostě jsem si řekla, že si udělám jeden rok, kdy budu na lajny chodit, na všechny, který se mi naskytnou, bez nároku na to, abych to přešla. Nebo že nebudu si tím jako dělat žádný prostě očekávání v hlavě. No a ještě teda, jak se říká, že do svatby to bude dobrý, když vám někdo říká, že do svatby to bude dobrý, tak já to můžu potvrdit, do svatby to bylo dobrý. Tohle to je skutečně náš svatební den. No a aby to bylo tak děsně romantický, tak beru si toho kluka, kvůli kterým jsem začala chodit po lajnách. On teda mezi tím už trochu po lajnách přestal chodit, ale řekl, že kvůli takovýhle nevěstě si to zopakuje. A tady tohle je náš obřad. Je to kousek od Děčína a ta věž se jmenuje Doga a je úplně prostě takhle nádherná. Tady vidíte i naše svatebčany. Bylo jich tam asi tak 200. A ten pán, který nás oddává, je skutečný farář. Toho jsme sehnali úplně náhodou, protože my jsme neměli jenom tenhle obřad, měli jsme ještě dopoledne jeden takový jako obřad na paloučku, vzhledem k tomu, že tady při takovýmhle vzdušným obřadu některé věci prostě se nejsou dodržený, jako třeba, že tatínek vede dceru k oltáři. Takže jsme schánili faráře, který by nás oddal na paloučku v lese. No a když jsme mu pověděli o tom, že máme v plánu potom jako odpoledne si udělat takovouhle vzdušnou legraci, tak on úplně mu zazářili oči a říkal jako
No tak to je skvělý, škoda, že jste mi to neřekli dřív. Já jsem jako lezl, tak bych možná to ještě stihl natrénovat, ale řekli jsme mu to naštěstí dostatečně dopředu, že stihl natrénovat. Svědek tam vylezl jako prvolezec, tady Maroš, náš farář, tam vylezl jako druholezec a pak prostě si tam stala, z batušku vyndal talár, ten na sebe nahodil a takhle nás tam krásně oddával. Takže to bylo super. No a na svatební cestu jsme odjeli znovu do států, kde už jsme teda sice jednou byli, ale byl to tak prostě skvělý zážitek, že jsme si řekli, že si to dáme ještě jednou. A abychom tam spolu dobře vydrželi, tak jsme sebou vzali ještě 10 kamarádů. Takže nás byla docela velká banda. A tady tohle to teda není obrázek ze států, to je obrázek z českého ráje, ale je to moje velká radost toho, že vlastně ve chvíli, kdy jsem si řekla, že ty liney se nebudu snažit přejít od začátku do konce, ale že zkusím je jako vždycky ujít co nejvíc, tak jsem se hrozně rychle posunula vlastně z line, který měly třeba 60 metrů na liney, který měly 100 metrů a s tím jsem odjížděla jako do Ameriky, ale vlastně žádnou 100 metrovou lineu jsem v té době nepřešla bez pádu. Tak a myslela jsem si, že v Americe můj největší zážitek bude tohle, což jsou katedrál Spiry v Yosemitském údolí. A jak vidíte tu obrovskou věž a tam u toho je prostě taková, vidíte tam, že jo, pěkně i tu lajnu a tam je ten malinkatej slackliner a když se podíváte dolů, tak uvidíte stín a přesně to jsou ty dvě věže, mezi kterými byla ta lajna napnutá. Ty věže mají na výšku něco přes 200 metrů a ta lajna je dlouhá 130 metrů, ale ještě je to celý, jako vlastně ty věže stojí v takovém kopci, takže jako ta expozice je úplně obrovská. A hned vedle nás byl El Capitán, nebo přes údolí naproti byl El Capitán. A celý tady tohle jsme mohli jako napnout a udělat hlavně díky denimu. Tohle je Denny Menšík, což je úplně skvělý český slackliner. A on je teda i výborný lezec a lyžař a paraglidista, já nevím co všechno. Každopádně tady na téhle fotce zrovna přechází kilometr a to byl v roce 2016 světový rekord, který udělal se svým francouzským kamarádem Natánem. A Denny prostě, on má jako, jakože úplně dokáže prostě vymýšlet a dělat fakt hustý projekty. A tady tyhle ty Cathedral Spiry, to byl prostě jeho projekt jako v Yosemitech. Oni už to předtím napínal americký tým jednou, ale on se rozhodl, že prostě to jako zopakujeme. A protože na ty věže trvá docela dlouho, než se vyleze. Než vylezete prostě nějakých jako lezeckých, já nevím, těch 200-250 metrů, tak to je několik dílek. A my jsme jakoby v tom týmu byli schopní to jako napnout během jednoho dne, ale kdybychom se tam každý den ještě snažili jakoby vylézt, tak by nám moc času nezbylo na to chození samotný. A tak jsme se rozhodli, že po tom jednom napínacím dni jsme si vzali věci na 3 dny a 2 noci, vylezli jsme tam nahoru a už jsme potom teď neslezli a byli jsme tam prostě, tuhle tu dobu jsme byli nahoře na té věži. Tam vidíte jeden obrázek, jak to vypadalo přes den, to prostě krásný sluníčko, to jsme se tam opalovali a takhle, jak to vypadalo přes noc, to jsme tam takhle spinkali. Ono je to focený teda na GoPro, takže to trošku zkresluje, jo? Jako toho prostoru tam bylo trošku víc a prostě třeba na záchod jsme slejzali jako o kousek níž a tam dokonce byla i taková plošinka, kde rostl strom, takže tam to bylo v pohodě. Tak, tady jenom kratičký videjko toho, jak je to prostě ohromný, ten prostor kolem toho. A já musím říct, že když jsem jako na tuhle lajnu šla, tak jsem jí podle mě šla tam a zpátky tak třeba hodinu a půl. A byla jsem prostě úplně vyděšená, jakože já už jsem chodila liney, které byly jako v podobné výšce, ale ten pocit jako toho, jak moc jste vystrčený do toho prostoru, vám dá jak to, jakoby jak ta výška, tak ale i to, kolik jako prostoru je před váma, že prostě když je to 130 metrů dlouhá lajna a pod váma je nějakých prostě, nevím, přes 200 metrů,
tak si připadáte, že jste prostě úplně strašně ztracený v prostoru, jste tam strašně sami, takže já pokaždý, když jsem spadla, tak se mi úplně prostě točila hlava, měla jsem fakt závrať a vždycky jsem si říkala, jestli ještě jako chci jít dál. Pokaždý jsem si řekla, no jasný, že chci jít ještě dál, ale bylo to jako fakt neuvěřitelný, jako neuvěřitelný boje v hlavě to byly. No. Jo, tohle je video, to natočil Denny, jak tam voříšek odpočívá. To byl totiž jediný stín na věži, ono tam bylo jinak docela dost teplo a sluníčko, takže takhle se tam voříšek hajá. No, voříšek je naprosto skvělý slackliner český a je to hrozně dobrý parťák na cestování a na projekty. No a je to kluk, který moc nemá strach z vejšek, jak vidno. Tak. A to, že teda ty josemitské věže nebyly ten největší zážitek ze svatební cesty, tak za to může Mia Noblet, což je kanadská slacklinerka, nejlepší slacklinerka na světě, která v roce 2016 přešla poprvé ženský světový rekord a myslím, že to bylo trošku omylem, že ho přešla. Přešla 222 metrů na highline. A my jsme se potkali na takovýhle akci, což je prostě ve Švýcarsku, takový chození v horách a zvou tam vždycky jako nějaký lidi z celého světa, slacklinery z celého světa. A tam jsme si spolu povídali a já jsem jí říkala, že na podzim jako míříme do států a ona říkala, fakt jo, no tak to my na podzim budeme taky zrovna ve státech, jako že se chystají do Utahu. A já jsem říkala, jo, no tak to je úplně pecka, tak to se tam můžeme potkat. A ona říkala, no to, že se tam můžeme potkat, můžeme tam společně něco napnout. A já jsem úplně říkala, no tak jako s hroznou radostí, jako se přidám do nějakého tvýho napínacího týmu. Tak a Mia říkala, mohli bychom napnout Castleton. Tak tušíte asi, odkud kam ta lajna povede. Já vám to ukážu ještě z jiné perspektivy. A ta jiná perspektiva je tohle. Ta lajna je půl kilometru dlouhá, ty věže jsou vysoký 120 metrů a celý je to na takovém právě jako piedestálu, který je prostě asi 600 metrů vysoký. A tahle lajna byla poprvé napnutá v roce 2015. Tehdy napínal Theo Sanson a celý tým kolem něj a byl to světový rekord jako chlapský a vlastně rok na to překonal právě Denny menší kilometrem. Ale je to naprosto ikonická lajna. Tak a tohle to byl tým, v kterém jsme to tam šli napínat. Tam v tom horním řádku tam vidíte prostě Američany, Kanaďany a Němce. A v tom spodním, tak to jsou všechno Češi. A jinak v tomhle týmu bylo asi 5 držitelů různých světových rekordů na slacklině a byli tam teda jako brutální sportovci. A celý to napínání trvalo jeden den. Důležitá je tady fotka, jak se tam ty tři lidi takhle objímají s těma baťohama. Tak půlkilometrová lajna, my vlastně vždycky míváme jako hlavní lajnu a pak pod tím máme ještě druhou lajnu, která je z důvodu, kdyby prostě se něco poškodilo na té hlavní lajně, tak aby nás něco jako chytalo ještě. A když si to takhle připravíme, že ty dvě lajny vždycky pospoujeme po nějakých jako pospoujeme, aby se chovaly jako kdyby jako jedna lajna. A potom, co je ta lajna připravená, tak se to dalo do toho oranžového báglu. Co zbylo, dalo se jako do toho báglu, do toho černého, co má ten kluk na sobě. A co ještě zbylo, tak to se dalo do toho šedého báglu, co má na sobě Mia. Takže ta lajna celkově byla zabalená ve třech baťozích a ty lidi byli spolu propojení a když šli prostě do kopce pod ty věže, tak museli jít tak, aby byli prostě pořád byli prostě svázaný. Tak. A ten napínací den vypadal tak, že vlastně jeden tým lezecký vylezl na Castleton, což je ta věž, kterou tady krásně vidíte, ta štíhlejší. To byl Píto s Dennym Menšíkem, takže dva český kluci. A na tu druhou stranu tam vylezli Američani s Kanaďanama. A vlastně zbytek toho týmu jsme měli za úkol rozložit tu lajnu od toho Castletonu až k té Rectory Tower. A museli jsme to udělat jako po tom hřebeni tak, aby ta lajna byla celou dobu rovná a pak jsme tam v určitých částech jako hlídali, aby prostě se tam ta lajna nezasekla pod nějakýma kamenama, když ji pak začaly ty lezecký týmy vytahovat nahoru. No a protože
prostě takhle dlouhá lajna, půlkilometrová lajna, tam to vždycky funguje tak, že první má právo tam jít ten, kdo má potenciál, aby to přešel. A vzhledem k tomu, že tady bylo prostě takových dobrých lidí, tak my jsme jakoby kromě Denyho Menšíka, zbytek našeho českého týmu věděl, že takový jako první den, možná první dva dny se na tu lajnu vůbec nedostaneme. A zároveň jsme pochopili, že jako Mia to naplánovala tak, aby všichni měli na té lajně dostatečný svůj čas a prostor. Takže jsme věděli, že každý z nás bude mít jako svůj plnohodnotný pokus, což znamená, že tam budeme moct strávit třeba 2 hodiny. A tak jsme se jako český tým zbalili a odjeli jsme asi hodinu cesty odtamtať do místa, kde byly napnuté jiné lajny a byla tam napnutá mimo jiné 200-metrová lajna. A já jsem do té doby nejdelší highline, na který jsem kdy stála, bylo těch 130 metrů v Yosemitech. A úplně jsem si říkala, ježišmarja, tak já mám jít pozejtří prostě na lajnu, která má půl kilometru, tak musím ještě rychle skočit jako na tu 200-metrovou lajnu, abych jako si trošku zvykla. A právě jenom díky tomu, že jsem měla v sobě tady tohle, že prostě tyjo, pozejtří jdu na půl kilák, tak jsem na té 200-metrové lajně úplně jako... Že jsem před ní ztratila jako spoustu ostychů, samozřejmě tam jako obrovský ostych byl a taková jako nejistota, ale říkala jsem si, OK, tak teď prostě musím do toho dát všechno. A vlezla jsem na ní a došla jsem s nějakýma pádama asi do třetiny a právě když se jako člověk hodně koncentruje, tak se mu může stát, že se mu začne rozmazávat vlastně periferní vidění, protože prostě ten mozek už to jako kdyby nestíhá dokreslovat, takže to se mi přesně stalo, že jsem prostě koukala před sebe těch jako nějakých 200 metrů, pak jak jsem postupně šla, tak čím dál méně metrů, ale koukala jsem před sebe jako kdyby v takovém tunelu a všechno to ostatní bylo takový jako rozmazaný a zatmavený a na to jsem byla už zvyklá, protože už se mi to někdy předtím stalo, ale když mi začalo zvonit v uších a začal mě brnět horní red, tak jsem si říkala, tak pozor, to bych tady taky mohla omdlít. A když jdete na takhle dlouhou lajnu, tak si musíte být jako vědomí toho, co si můžete dovolit. Takže jsem si sedla, otočila jsem se a šla jsem zase zpátky. Takže moje jediná zkušenost předtím, než jsem šla na půlkilometrovou lajnu, bylo, že jsem na 200-metrový lajně došla s nějakýma pádama do třetiny a zase zpátky. No a když jsme se tam teda po 2 dnech vrátili, a vylezli jsme nahoru, tak zrovna ta lajna jako vedoucí na ten Castleton byla volná. A já jsem se ptala všech okolo, jestli jako nechtějí jít a všichni říkali, no, že teď zrovna nechtějí, tak jsem si říkala, OK, tak kdy budu mít šanci prostě jít na takhle dlouhou lajnu, tak jsem si vzala sedák, přivázala jsem se a říkala jsem si, tak jo, tak já jdu. A odšoupala jsem se kousek jakoby od té skály a ta lajna měla průvěz asi 35 metrů takhle dolů a zase nahoru. A mírně foukalo a celá ta lajna byla jako vychýlená asi o nějakých 10 metrů jako doleva. A to, že jsem si na ní sedla a že jsem se jako vyšoupla do toho prostoru, na tomhle vůbec nic nezměnilo. A já jsem si v tu chvíli začala uvědomovat, jak jsem strašně malá proti tomu, jako jak je ta lajna obrovská a do jak velkého prostoru se vlastně pouštím. A pak jsem se zvedla, udělala jsem pár kroků, já nevím, jestli 5, 7, no a úplně jsem se vyděsila, protože jak jsem odešla kousek od té skály, tak jsem ten prostor pocítila úplně naplno. Tak jsem chytla tu lajnu, doručkovala jsem strašně rychle zpátky a celou dobu jsem si říkala, ježišmarja, já tady chcípnu. Pak jsem vylezla na tu skálu, odvázala jsem se rychle prostě od toho lana a cítila jsem se, jako když skočíte do vody, prorazíte hladinu a v tu chvíli jako začnete klesat, když koukáte, tak vidíte všechno tak jako rozmazaně a jenom slyšíte prostě bubliny, jak se valejí kolem vašich uší nahoru. Tak přesně takhle jsem se cítila uprostřed pouště. Všechno bylo takový prostě rozmazaný a já jsem byla jako kdyby strašně sama a jako kdyby jsem klesala někam pod hladinu. No a tady mám obrázek té Rectory Tower, tak já jsem se odvázala od té lajny a šla jsem se projít. A ta Rectory Tower je dlouhá 0,5 kilometru a já jsem došla až na její konec a zpátky a za tu dobu jsem se jakoby dokázala nějak uklidnit a když jsem došla zpátky, tak jsem zjistila, že ta lajna je pořád ještě volná. A já jsem si říkala, OK,
tak už vím, že to bude teda prostě fakt hustý, ale já už se tam takhle jako nevybojím a teďkon jdu a prostě zkusím kus ujít, co nejdelší kus ujít. Tak jsem se přivázala na lajnu a odšoupala jsem se, ale už s tím, že jsem věděla, jak strašně intenzivní pocit potom přijde. A protože jsem to věděla, tak vlastně ve chvíli, kdy jsem se na té lajně postavila, tak jsem se okamžitě propadla do takového zvláštního stavu tranzu, kdy jsem jako přestala vnímat veškerý strach a byla jsem jako fakt naplno jenom v těch krocích, který dělám. A dokonce ani to, že jsem třeba někde spadla a musela jsem zpátky na tu lajnu vylíst a zpátky zase začít dělat ty kroky, mě nevytrhlo z té koncentrace, prostě z toho jako totálního soustředění a ohromení prostě z toho zážitku. Jediné, co mě pak z toho vytrhlo, že přestal foukat vítr a vlastně ta lajna, po který jsem šla a která celou dobu byla vychýlená do zatáčky, tak se začala vracet zpátky. Ale já jsem před sebou pořád měla třeba, já nevím, 300, možná spíš 350 metrů jakoby té lajny, takže jsem neviděla, jako, že se posouvám o pár metrů doprava, ale cítila jsem to v břiše, podobně jako když třeba jedete ve výtahu nebo jako když jste na horský dráze. Prostě jsem šla dopředu, ale zároveň v břiše jsem cítila, že jako pomalinku jedu doprava a dolů. A úplně jsem si říkala, tak to je fakt divný, to už přece popírá všechny fyzikální zákony, abych jako šla po lajně, která zároveň se pohybuje prostorem. A pak jsem si říkala, hlavně o tom nepřemýšlej, abys to prostě celý nepokazila, jenže už jsem o tom přemýšlela a za chvíli jsem prostě už to jako nevydržela a spadla jsem. A pak jsem tam jenom seděla na té lajně a strašně jsem se smála a už jsem si vůbec neuměla představit, že půjdu dál, takže jsem se otočila a šla jsem zpátky. Tak, tady vidíte videjko toho, to už se vracím zpátky. Je to točený z dronu, tak proto se to tak jako hejbe. No, za chvilku tam zahučím. A šup, už jsem dole. No. Bohužel tam není natočený, jak jako vylejzám z odsetky, ale věřte mi, že to umím. Tak. A pak jsem měla to štěstí, že my jsme pak teda jako Castleton sundali a já jsem vlastně z té naší svatební cesty se ještě jako potom vrátila zpátky do Moabu a to hlavně za touhle s tou lajnou, což byla asi 470 metrů dlouhá lajna a tam poprvé vlastně na popud jedné holky, kterou jsem předtím viděla úplně jenom na tom Castletonu jednou a ani jsme se spolu nikdy nebavili, ale ona předtím, než jsem šla právě na tuhle tu lajnu, tak mi říkala, hele Ančí, na tom Castletonu ti to šlo fajn, prostě tak běž si tuhle lajnu přejít, jakože od začátku do konce, prostě klidně udělej 100 pádů, ale přejdí. A já jsem si úplně říkala, OK, tak to je vlastně asi docela dobrý nápad a šla jsem tam s ohromným vnitřním respektem poprvé, protože prostě jsem věděla, že mě teďkon čeká jako neuvěřitelný boj a těch pádů jsem udělala fakt hrozně moc a úplně si pamatuju takový moment, kdy jsem v půlce visela a říkala jsem si, že už to asi nedám, protože prostě jsem se cítila, jako když doběhnu 15 stovku a chce se mi trošku zvracet a hlavně se mi už nechce nic dělat, jenže jsem byla uprostřed prostě skoro 500-metrový lajny a v tu chvíli nemůžete udělat nic jiného, než vylíst nahoru a pokračovat. My sice sebou nosíme takovou jako kladku highlineovou, ale ta kladka nemá žádnou brzdu, takže když jedete jakoby do kopečka a když se vracíte, tak po každý jedete do kopečka a nezvládli byste to až nakonec, tak zase sjedete dolů. Takže je mnohem lepší prostě se postavit na vlastní nohy a je to jako energeticky méně náročný a prostě to dojít do konce. Ale díky té únavě jsem začala trošku přicházet na to, jak to teda mám dělat. A tady mám ještě jedno videjko, taky z dronu natočený. Vidíte, že jsem taková opatrná, jdu tak jako opatrně, taky mi ten přechod trval, nevím, myslím si, že skoro 3 hodiny, ale pak jsem tam mohla chodit takhle jako po té lajně každý den a tím pádem jsem na tom začala být jako čím dál víc domácí a už jsem se tolik nebála a mohla jsem prostě to přecházet relativně rychlejc, že už to pak trvalo třeba jenom hodinu a půl ten přechod.
Každopádně, když jsem se pak vrátila do Čech, tak prostě to ve mně, tady tohle bylo hrozně jako uložený, že chci ještě chodit takhle dlouhý liney, prostě rozhodně delší než 200 metrů, kde člověk začne zažívat tenhle zvláštní pocit bez tíže a i tu jako kdyby samotu, protože na té lajně je člověk hodně sám, ale takovou jako pěknou samotu a to, že je tam úplně závislý sám na sobě, je to prostě zážitek jak z nějakého jiného vesmíru. Tak jsem věděla, že tohle určitě chci ještě někdy zažívat. A když se mě na jedné přednášce zeptali, jako, jestli mám jako nějaký další plány, tak já jsem říkala, že nemám úplně jako konkrétně další plány, ale jestli něco jako fakt v životě chci, tak je to vrátit se na Castleton, na tu lajnu, kde jsem ušla jenom těch, já nevím, 100, 150 metrů, ale která se úplně prostě zarila do mýho srdce, protože to byla první lajna 500-metrová, na který jsem kdy stála a je to tak strašně nádherná lajna. No a když jsem o tom začala přemýšlet, že vlastně něco takového jako hodně chci, tak mi došlo, že se pravděpodobně nestane, že by mi někdo zavolal a řekl mi, hej Ančí, jdeme napínat Castleton, prostě nechceš se přidat, protože prostě na světě existuje asi tak 200 lepších lidí jako na takovejhle projekt, než jsem já, možná ještě víc, já nevím, protože rozhodně nejsem jako nejlepší slacklinerka a nejsem moc dobrá leskyně a neunesu toho tolik na zádech a nebydlím v Americe. A možná by normálně moje přemýšlení u tohohle z toho skončilo. Ale já jsem si začala říkat, právě i proto, že jsem jako cítila, že už tahle moje fáze takového jako hodně svobodného života se chýlí ke konci, protože jsem věděla, že bych chtěla mít někdy rodinu a že už prostě je mi 30, tak to už možná začíná být ten čas. Tak jsem si říkala, OK, tak jako neexistuje vhodnější doba, než jako teď tady tohle zrealizovat. Tak normálně bych u té myšlenky skončila, ale pak jsem si říkala, že vlastně tím, že třeba dám dohromady nějaký tým, který by tam se mnou jel a napneme Castleton, takže přece vůbec nevezmu šanci těm jako lidem, co mají větší potenciál než já, na to, aby to udělali taky. A říkala jsem si, že je to úplně prostě tak strašně bláznivý, že to pravděpodobně jako nevíde, ale zároveň jsem si říkala, že když nezačnu dělat kroky směrem tady k tomuhle snu, tak nevíde rozhodně. Takže jsem si koupila 600 metrů dlouhou lajnu a volala jsem svojí kamarádce Chloe a říkala jsem jí do telefonu, Chloe, koupila jsem si 600 metrů dlouhou lajnu a trochu přemýšlím, že bych jela na podzim napnout Castleton. A Chloe říká, no tak to je skvělý nápad, protože já jsem si zrovna říkala, že bych si koupila nějakou dlouhou lajnu, tak já si koupím taky 600 metrů, abychom měli už spolu jako dohromady dost lajny na to, abychom to napli a třeba to na ten podzim vyjde. No a ten rok jsem byla několikrát ve Francii a začali jsme postupně oslovovat různý lidi, kteří by třeba s námi mohli tam jako jet, protože jsme na to potřebovali nějakých třeba jako 10 lidí a oslovovala jsem všechny možný lidi, jako ať kluky nebo holky ze států nebo z Evropy. No a nakonec, jo, tady vidíte Chloe, to je prostě skvělá holka, a nakonec nás bylo někdy jako v létě asi 6 holek a já jsem si v tu chvíli říkala, jako, že by to vlastně byla škoda, kdyby jsme to nenechali jenom jako holčičí tým, protože holek ve slacklineingu dneska ještě není tolik. Já doufám, že se to časem změní, ale zatím ten poměr je třeba 1:10, takže mít jakoby tým 6 holek, který jsou schopný a ochotný prostě si koupit letenky do Ameriky a prostě jí tam napínat takhle dlouhou lajnu, tak je jako výjimečný. A tady tohle je moje česká kamarádka Evička, která se k nám taky přidala. A ve výsledku jsme se skládali tým. Jo, tohle ještě, pardon, to jsem tam vpašovala slide s mýma sponzorama. Takže já to jenom vezmu od zhora. Hannibal je
Hannibal je outdoorový obchod. Equilibrium je značka slackline, nejlepších na světě, protože je to značka mýho muže. Black Yak je oblečení. Bosky, to jsou takový sandály ze Zlína. A potom Climbing Technology, to je lezecký vybavení. A Alpin Ferrain, to je pojištění a já ho kupuju tady v Alpi.cz. Tak, a ještě jeden velký sponzor, a to je Gemerka, to je minerální voda. Něco podobného jako Matonka, ačkoliv oni by takhle to určitě neřekli. Tak a tohle je náš tým, který se skládá z 5 Francouzek, 2 Češek a 1 Kanaďanky. A k tomu nám při napínání pomohly 2 Američanky a při sundávání té liney nám taky pomohly 2 Američanky, ale pokaždý to byly jiný 2 Američanky. No a já vás nebudu napínat, nám se to podařilo napnout, ale musím říct, že to bylo jako mnohem náročnější, než jsem si to uměla představit. Hlavně proto, že to samotné napínání nám vlastně taky trvalo den, stejně jako to trvalo tomu týmu v roce 2017. Ale to nás bylo v tom týmu asi 14 lidí a jako většina z toho byly jako fakt silní kluci. Co mě ale jako překvapilo, že bylo fakt hrozně náročný, tak my jsme pak chtěli na té věži zůstat vlastně 5 dní a potřebovali jsme tam vytáhnout materiál. Asi jako nejhorší na tom byla voda, protože je to prostě v poušti, takže si musíte vytáhnout nahoru vodu na 5 dní. A to tahání těch batohů nám trvalo další vlastně 2 dny, takže jeden den trvalo napínání a 2 dny ještě trvalo jako vytahování batohů nahoru. A to vytahování těch batohů se dělá tak, že prostě jak je ta 120 metrů vysoká věž, tak máte jako lano. My jsme dokonce ani neměli jedno lano v kuse, protože prostě na takovýhle napínání potřebujete strašně moc různých lan, tak jsme měli vlastně 2 lana svázaný uprostřed, tak ještě se uprostřed musel přehazovat uzel v takový kladce. No a máte úplně nahoře kladku a vy jste kousek pod tou kladkou a vlastně máte na sobě takovej jako no tak žímar, anebo prostě takový jakoby zadrhávátko na lano a vždycky jakoby se posunete a pak uděláte dřep. A ten batoh, který je přivázaný dole, se přesně o ten jeden dřep váš posune nahoru a pak zase si stoupnete, dřepnete a zase se to takhle posune. No a některý holky, já jsem byla druhá největší a nejtěžší holka celého týmu, některý holky tam měly jenom 45 kilo, takže tahle metoda pro ně nefungovala, protože když udělali dřep, tak batoh se ani nehnul. Takže ty museli jako vždycky seskočit jako z takového kamene a pak po něm vyběhnout nahoru a pak zase seskočit a vyběhnout nahoru. Takže to bylo fakt hodně práce. Já jsem sama vytáhla asi jako 2,5 batohu a byla jsem úplně hotová. Byly tam holky, co vytáhly 4. Dohromady jsme vytáhli 27 batohů a asi tak 400 kilo. A pak, když jsme se tam právě všechny, jo, tady tahání batohu, pak když jsme se tam všechny ocitli nahoře, tak to bylo prostě úplně jako takový okamžik. Ještě nikdo ani nebyl na té lajně, ale my už jsme jako kdyby cítili, že máme splněno. Už jsme cítili takovou tu jako úlevu toho, že se to prostě podařilo. Protože my jsme jako se tím nikde moc nechlubili, že jdeme napínat lajnu na Castleton a už vůbec ne tím, že jsme jako holčičí tým a že to prostě nějak jako chceme zvládnout, dokázat, nevím, cokoliv. Ale tím, že jsme museli si vyjednat povolení od leteckého provozu, aby tam náhodou nedošlo k nějaký nehodě, takže my jsme museli informovat vlastně záchranáře letecký, pak jsme informovali místní letiště a ještě jsme informovali, no prostě asi jako několik úřadů jsme informovali. A vzhledem k tomu, že jako Moab není zas tak velký město, tak se to hrozně rychle rozneslo, že jakoby nějaký holky tam jdou tahat jako tuhle tu lajnu. A když jsme pak jako přijeli třeba do toho městečka, tak úplně prostě slacklineři a třeba i lesci, i basejumpeři jako na nás koukali a říkali, hej, vy jste ty holky, co jdou napínat Castleton. A to bylo něco, co my jsme jako hrozně nechtěli, protože kdyby se nám to náhodou nepodařilo a těch důvodů, proč by se to nemuselo podařit, by mohlo být strašně moc různých důvodů, tak se nebude říkat, že jako těchhle konkrétních 8 holek nezvládlo napnout Castleton, ale říkalo by se, že prostě ženský nezvládli napnout Castleton a mělo by to přesně opačný efekt, než jaký jsme chtěli. Takže ve chvíli, kdy jsme tam byli všechny nahoře, lajna byla napnutá, tak jsme prostě úplně pocítili obrovskou úlevu, že jako tady tohle jsme zvládli a že všechno, co bude dál jako následovat, už je jenom jako kdyby bonus.
No a ten bonus byl úplně neuvěřitelný. Bylo to, jako čekali nás nádherný 3 dny, kdy jsme se stihli každá dostat na tu lajnu 2x. A 2 holky to dokonce jako přešly bez pádu a bez odpočinku. 2 francouzky, Mimi a Luisa. No a spousta z nás to přešlo aspoň s nějakýma pádama, nebo prostě šli a úplně tam zažili něco jako neskutečného. Takže to bylo fakt naprosto jako skvělý dny nás potom čekali, ale byli jsme teda dost zničený z toho napínání. Tady ještě jenom k tomu životu v poušti, tak my jsme si vybrali listopad, protože to je kolem Moabu jako nejstálejší počasí, nejsou ani velký větry, ani velký bouřky. Ale už v noci bývá docela zima, je to poušť, takže je to trochu jiná zima, než je tady v Čechách, je to taková hodně suchá zima, takže i když v noci klesaly teploty jako k -10, možná i jako -15, tak vlastně to není tak hrozný, jako když je jako takhle strašně zima v Čechách, ale tady vidíte na fotce taková ta dlaň s tím krystalem, tak ten krystal to je vajíčko, protože nám tam prostě přes noc vždycky takhle zamrzly vajíčka, zamrzla veškerá voda a jako když jste si třeba chtěli ráno dát jako jabko do vloček, tak jste si ho museli nakrájet už večer, protože ráno to byla prostě taková koule ledu a to samý třeba s vodou, že jsme si ji museli z barelů nalejt jako do ešusů ještě večer, protože ráno už bychom ji z těch barelů nedostali. Tak to bylo takový jako vtipný a přes den to jako vlastně bylo třeba na mikinu někdy i jako přestal foukat vítr a vysvětlo sluníčko a bylo to na tílko. Tak. A tohle je video, když prostě dokončíte nějaký takovejhle projekt. Jako pro mě k tomuhle projektu vedla vlastně celoroční cesta. Já jsem jako celý rok prostě k tomu směřovala a každý ten krok, který jsem dělala směrem k tomu, abych mohla přejít Castleton z jedné strany na druhou, tak jsem dělala s tím, že to taky možná nemusí jít. Ale že ten krok prostě chci udělat, i kdyby to vůbec nevyšlo, i kdyby všechny ty kroky předtím byly zmařený, protože nikdy nebudu litovat toho, že jsem je udělala, ale vždycky bych litovala toho, že jsem se je nepokusila udělat. No a teď vám pustím video, jak to vypadá, když dokončíte nějaký takovýhle projekt. Je to video, který jsem natočila potom, co jsem, já nevím, asi se 2 pádama přešla z Rectory Tower na Castleton. A tam teda nejdřív jsem se strašně dojmula a potom z toho dojetí jsem přešla ve smích a smála jsem se tam 20 minut takovým způsobem, že jsem jako se ani neudržela na nohách, že jsem tam prostě válela po zemi a slyšeli to až právě na tom, na té Rectory Tower ty moji kamarádi. Dokonce jsem se tam nějakým jako amíkům, který tam zrovna dolejzali cestu, tak jsem se jim pokoušela vysvětlit, že jsem fakt v pohodě, ale to se úplně minulo účinkem. A tohle je teda video, který jsem natočila po 20 minutách konstantního smíchu. Takže jsem na vršku Castletonu. Kam jsem přešla po lajně z Rectory. A je to lajna, na který jsem před rokem stala jako poprvý na svým 5 kile. A tak strašně to ve mně zanechalo následky, že... Já se omlouvám, já vůbec se nemůžu přestat smát, ale zanechalo to ve mně tak hluboký dojem, že jsem sem po roce přijela znovu s bandou holek a a napli jsme lajnu. Tak a teď vám pustím ještě jedno video, takový víc jako dojatý. Ještě jsem chtěla říct, že jsem strašně šťastná, že jsem to mohla zažít a strašně vděčná, že se to všechno stalo a strašně moc děkuju holkám, který tady se mnou jsou, protože je to nejlepší tým a strašně moc děkuju všem, který mě v tomhle tam podpořili, hlavně Květovi, který vždycky, když se o něčem rozhoduju, tak tak je mi oporou, ať se rozhodnu pro cokoliv. Což je fakt super. No a tady tohle z té Rectory. Z tý jsem přišla? Přišla jsem z Rectory. Já se vůbec nemůžu přestat smát, to je tak strašně boží. A nakonec vám pustím
trailer dokumentu Connection, který o téhle holčičí akci vznikl a který teďkom bude obíhat různý festivaly, už je na spoustu festivalů nominovaný a i pozbíral nějaký ceny, za což mám hroznou, jako hrozně mě to těší, hlavně kvůli Honzovi Žůrkovi, který to celý natáčel a který do toho dal úplně neuvěřitelný svoje úsilí a hrozně moc svý nezištný práce a svýho umu, takže jsem ráda, že se mu to vrací aspoň v téhle podobě. Jsme celý kemp. Tak jo, takže já vám moc děkuju. Kdybyste měli nějaký dotazy ohledně slackline nebo něčeho, co jsem třeba neřekla, tak já vám moc ráda odpovím dole v komentářích. A jsem ráda, že jste se zúčastnili téhle online verze a těším se, že se někdy uvidíme naživo, ať už to bude na nějaký další přednášce anebo třeba na nějakým slacklineovým kurzu. A no, takže tak. Děkuju vám moc. Mějte se hezky.